Ahoj, já jsem Dana, jsem tady dneska Míra. Čau, čau, čau. A dneska budeme sejít kukuřicu. Ze tory. 81, 11. Jednou. A ze 21. Teďka. Ty to Můžeme platíš, začít, streameš? ne? Jo, tak můžeme začít. No, tak jdem na to. Tak jeď první. No, když jsem první. A já si musím taky stounout, že jo, protože To je bych nějak to... blok. Je to dole už. Jenom to zapneš. No, taky vím, ale musím si zapnout, že nebude kola. A já ti to nese. Počkej, má tu náhon. To není na brambory. Musím si zapnout. Jsem to zapínal, dávám Bčko a Před nic. Bčko to musí zapnout. Dávám Bčko a nic. Já ti to zapnu. Zapnou se tím se. Tabulkej. Už? Jo, dělá takový divný zvuk, ale... A já nevím, co tím bylo. Ale na No, první nevadí. kola dává to. Co dává? Motektor. No, teď to chce jenom 100 koní. Teď je v pohodě. Ne, nic to zastavilo, víš. Jo. Nechtělo, dělo to kopne se tak na sakníčí. Já jsem měl být mělec kopce a místo toho mi to nechce. Je, tady to udělají u toho, jo, tu cestu na tu kukurici. Teď ti to dělá jak reálu. No jo, i to tady už je, taková. Já To mě je zvolil dobrý. nějaký ten mod na tu 19, ale ne, tak jsem nebo. Tu jede ti to. Cože? Jede. Jede. No musí. Tady ale pěkně pojistá, praští. Ale. Jak tady jste chvilku boli tě, se půl hodinou, jo? Hezky, a druhá, jo? Ty jsme OK a ten najednou takový ten mračko. Je to Že co to jsme počasí? nedostali dřív. Já už se těším na to ostatní, na to zase. Ne, vlastně, Vazoše, ne? Uvám, Jo, už máme něco najít, jo, lidi. Teď už to stačí jenom zrealizovat a dojet pro ní. jakou dálku až pojedem tam? No, hodně daleko, až na Slovensko. Máme No, dálku. tady Česku moc pomalu to rozsaďuje, než No Česku. právě. Tady za Tam lepší ceny najdeš. než tady v Tam Česku. najdeš všechno tady. Hej, jak to jsme byli rádi, že jsme našli něco takového, tady se prodává, ale v takovém stavu, co my jsme to chtěli. No jako jo, dá se to dát dokud, ale je to prostě na bych to dal hned. Ne, abychom tady neudělali celý bobu. No, my jsme potřebovali něco, co prostě pojede nahned, makat. Tady byl bramboje, ne? Kde? Tady na tom poli. Ne, tady byla ta pšenice, myslím, nebo co to bylo? Tady je to pšeničky. Ne, pšenice ne, to kecám. Počkej, tady jsem s váma Tady. natáčel, ne? Jo. Jo, tady mi to něco říká, už to nějak, jak jsem byl ze Zora, ne? No, to byl čtvrtý díl. No, člověk To je nějak. hrozný, jo. Teď jsme někde, já nevím, 16. díl? Kde No lidi, to jsi? tu... Ne, mě to chcípá. Musím jet na žalobu. Já jdu taky na živou a trojko. Jak to vidí někde kopec, tak je to v háji.
To víš, to není George Clark, to je o peníze, to je za chvíli. No já vím, ale tak jako výkon by na to, no výkon nemám asi, to je jedno. Má 81, takže ta nemá výkon. A tak už se tady to upravilo, VR, že? Když si tady člověk musel všechno pomalu dělat sám na tom. Převodu. Určitě jen tak teda 2019 a pořádně to nebylo. Tady to je 25, jo. Tak si tady musel upravovat. No to je tí 19 týdne, vody, to 60, jakoby ty nuly, ne? Hmm. Pak tady ty jedničky, dvojky, tak ty jedí 30. Já jsem to nastavil na... No já jsem třeba nastavil na... 11 jsem nastavil, že to jede 30 a na 45 jsem říkal, tak já mám tam 35. Protože než bychom my někam jako lidi dojeli, tak jako je to na dlouho. Já už třeba zanetovat, že přestali vytajili až 40 km hodině. Hmm. Jako máš dvojí převodu. Jo, Pěkně to si posílal včera, já teď nevím, jestli, jo, to jsem možná posílal, ten blesk u Zetoru, jak to bylo jo, blízko. Jo, to byl díl, to je dva dny zpátky. No to je jedno, prostě. Ale to bylo taky pěkná rána. To je, tak to, to bylo. Jako, jako tomu Klučinovi, který to pak natočil, tak jako, nezávidím mu to. Jako to byla pěkná já. Teď už jsi tamhle? No ale kopec vidí a hned se je, ty rysotory. 9 km hodině. Ty ale to beru pěkně pomalu. Tady dám za 4. Tady jenom 13, 14, já chtěl jít 15. No lidi, bude to trochu na díl, protože opravdu... Ano, můžete se těšit i na hodně spoustu dílů i ze siláží. Opravdu chystáme toho dost. Vole. Nezabírej se tím. Ne, já nevím, no, jak si to tady rozpítí. To je taky to tady rozsvítí celý, ne? Hele, buď rád, že hele, ještě nemáme web kamery, ale jinak to by bylo teprve. Jo, to by bylo tady těžší, jo. To by jsme tady... to by to by potom na tebe čuměli, co se tam u tebe děje. No, ono je nepřijá teď sám. A ono se jako i tady ty pesky, tak. To je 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 Já jsem jel, ale jde se do toho kopečka, co ty jsi jel těch 9. No. To mám silnější než ty. No ale zase jsem ti ujel. No ujel. Já to tady možná šmiknu. A budu jezdit nahoru dolů. Já to objedu ještě jedno do kola. No jo. A tam budu až prošli. Jenom jediný problém je, že se jsem do toho úplně zbytečně dával asi to hnojivo, ne? Nebo kolik, na kolik procent je to pohnojeno? Na 100. Na 100. A stejně to žere, to hnojivo. To je divný. Za 3 a 1.
Já už se na to netěším, až to budem dělat. Na co? No, na siláže. Jo, jo. Měli jsme to udělat tak, že bychom si to dostali do kolačky. Udívali, ne? Teď se to dělá já, už třeba ové, to nechci si dávat takovou do kolačky. No jo, no. Tak třeba příště. No, no, vidím, že se to takhle dělá, ne? No, já vím, že to, ale... Ne. Jinak nám možná do siláží přibude i člověk. Už je. Já doufám, že na to teda budeš, jako jinak jsme tady váhy, jako ve třech lidech, to nejde jen tak. Máme ve třech lidech. Ta osoba řekla mi, že na to si bych měla účtem, no čas, prevené, konecí. Já bych utáhl. Jenom mu teďka pozaříkli ty vody. Ty šel za tebou, ne? Víš, že on řekl, že by to si měl s tomou matice, ne? Že už má vyvinuté a bude dělávat nový agres, ne? Že aby mu to jakoby vyští, nějaký ty souboje z něj dělal. Objedem tady snoupek. Ale na zadačku nejdu, když jsem snoupku tady dělat. To možná šlo ten flík, a... Jako po celém poli klidně, jo? A jiné dvě souky jsou ty. A nebo možná, no já nevím. Ještě se uvidí, v kolika lidech vůbec budem, protože opravdu... Nevíme, kdy to bude. Nebo bych mohl známa nějaký ten fanoušek, že bych byl. Já bych jednoho do toho dostal, ale nemá 22. Znám jednoho taky zase, ale nevím, já bych musel napsat. Asi už jí má, protože my jsme s Filipem chtěli s ním hrát. No. Ale furt jakože nic, ale můžu mu zkusit jako napsat, jestli nemá náhodou 22. Pokud ne, tak jako můžu mu půjčit, nebo půjčit dát jakoby před kód, přes který si může stáhnout 22. Takže... Vlastně zadarmo. Kdybych takhle viděl, že to jde dřív, že tak jsem to mohl dát i Filipovi, já nemyslím, co to vyhazovat prachy. To si mohl dát i mě, no. Já jsem si na to vzpomněl, nevím kdy teď. Vec jako... Já jsem za to nevím, já jsem to měl před prdej. Já jsem to taky kupoval, tak. Takže bych se to, já jsem to měl... Nálečky všechno, ne? Já bych to měl... No jo, tak ty jsi to měl, že jo, tu krabicovku, že jo, jsi to měl tu sběratelskou. No mě se tam hlavně líbilo to, ne, nálepší ze toho, to je potřeba. Takže ty máš vlastně i ten maják, že jo, nebo ne? No, máš právě tu sběratelku, že to je... Já jsem si jenom objednával tu normální, a pak jsem ještě na Xbox, kde je prostě... Já jsem si to nainstaloval 22, jenomže tam byl problém, že to přišlo asi dva dny před vydáním. Takže prostě přišlo to, že já jsem to zkusil, jako jestli to byli na počítači, ne, tam mě to nepustilo, ale když jsme to dali na Xbox, tak tam nás to pustil, že jsme hráli předběžně prostě 22 na Xboxu. Třeba nám budou potom třeba o tom, až budeme mít více odberatelů, třeba budeme mít předběžní přístupy k farming simulátorům. Neboj, jak jim to dělat třeba. Měla na seminár, to je jedna možnost jít do toho, podívat se časem. Třeba se tam řežem taky dostanem díky Mírovi. Se podívat. Do jiné země. No, bylo by to lepší, kde my se nedomluvíme, my se možná řekneme tak dobrý den a tak dále. Co vím, tak kdybychom měli dané tisté, nebo jako
Tak vím, že John Deere dělá vždycky v Německu, nebo že to dělá prostě ten Amerika. Tady dva, od dva roky je to jako by se, jak by na Prince Rice a Galaxy je taky od dva roky. Tak to dělá jako by jenom pro ty, kteří mají jako by techniku John Deere, nebo má ty zlepší jako by průpracu. Tak, ne, já nevím, jestli tím to říká. Je oni stopou nebo něco takto na tom Prince. A vím, že to je docela hodně zajímavé. Že tě tam pozvou, ukážou ty novinky, předvedou, show, může si tam vyzkoušet, počasení, to, aby to je fajn, ne? A je to třeba na dva dny, ty ty ubytky. Bylo taky dobrý, že jsem se takhle dostal někam potom. No. Počkej, za dva roky přijde e-mail a my co? Přijde Eva a Miro. Miro, jedeme do Německa. A my. A do prčic. My nemůžem. Tam by to bylo docela problémový, pak už zase. Jak to? Snad to nebude takhle. Jak jsem řekl. To bylo to takhle samozřejmě příklad, že? Kdyby to fakt takhle bylo. To by bylo brutální. A lidi už sám to krátí. Metr k čtvrtku zasazenou. Kolko máme, tak? Počkej. 17. Pomalu 18. Já jsem super brain squad, počkat. Bole, já tady tomu bajáku nebudu, bole. Jak vám se odstihuješ? To tady začíná být další další dělný. Jede to 15. Já vím, že to jede 15, ale já tam nechci dávat 4, nebo mi to zdechne. Jo, a tak jdu k zakazem. To jede furt. To mě to jede taky, ale... Jako jede to, to jako dom... To jo, já s tím strach, aby to někde nezdechlo. Když to drží jenom 2800 otáče. Říkám, to vědě, že to jde na zpětko, tak to dáno pryč, a tady mám odpověď dělat. Já jsem to udělal kolem toho sloupu, ne? No. Tady jakoby to vzniklo, ale i ty nic, když to druhý vzniklo, než to máš ne tady. Vy to váš ty nahoře. Já jsem to říkal, ty dám tam bude štyrku a budu... Nebude. Já si si říct, co mějí ti nechceš, to 61. To jsem původně chtěl vzít, jako říkám, to bude stačit, že to stejně určitě to utáhne. No. Ale kere to. Jako když tam nechám tu trojku, tak to jede, že jo? Když tam dám štyrku, tak to zdechne. To se mi lepší se je tejto, jak si tam bude. Vidíte, jo? Mařský záběr. Vidí, v příštím díle se můžete těšit na válení. Že už se blížíme do takové fáze. Už se k nám blíží víc a víc dalších prací, trošku akčnějších než jenom sej a vále. Pomalu máme jahno za sebou na tom strádě.
nevidí, no právě. Kurde, hey. Ani reauta klíča, můj vytačila byla reauta lidí. A teď to můžete připravit na to, že by pomalá váčí vůd, do tva válení, protože jste si, já se do té doby dostanu do krátku. To bude příští týden jako ten, co bude, nebo až ten další? No, ale stejně budu vyndávat teďka stejně. Teda ne. Teďka vlastně si za ty dva týdny. Co budu doma. Ještě. Jestli se mi nebude stát, tak mě automaticky posílá do práce. Takže ty jsi ještě jako ten další týden doma. No, ještě dva týdny. Dobře, já budu počítat ještě ten týden. No. Tam mám tohle. Tam už se mi to nezdá, dobrý. Takže dobrý. Takže tím pádem my budeme, nevím, vidíme. Tam až my se tady dostaneme. No, teďka by měl dát, měl by měl možnost vytvírat. Zítra. Zítra je 31. Jo, tak sobotu ty vidíme. No. Já ho zkusím dostat. Ale takhle brzo on je ne to. Jaký je seká latinu, ten to má do toho, že ten... Vždycky s ním jsem točil někde po... 8. 9. To je na hrůži. Tak je to lepší, ne? Takhle je to bomba, že tam to baví, jo, i takhle brzo, že jo, člověk není ospalej. To aby si vlastal za ně, jedné dítěky. Ne, to ne. Tak ty kokoj budem točit, no 8.9, tak si to za jedné dítěky. Jako buď to tenhle týden, anebo až ten další, jako já se ho zeptám. Já se ho zeptám, jak to, jestli jako... Jak to on bude mít? Hej, já nevím, co bych nevíš do toho, kdyby řek, až by se to máli na další věci. To už bych tady asi... To by si zabil vrátku. No vlastně nezabil, protože my máme vlastně dost videí už přetočeno, že nic. Že tam už... My to máme do Aleálu a prosím tě. Jak děkujeme za ohlasy na minulých dílech, že si to vážíme. Toto se pro vás bude chystat spousta dalších věcí a možná i nějaká ta soutěž by mohla po nějaké době vypuknout. Když si nás teď objevatuju, tak bude nějaká pecelejka. Co ty na to znamená? Dáme nějakou zase objevatuju, potom nějaký. To je soutěž a odbyl mi ty webkamery. Třeba. Třeba nebo i dřív. Ale už Filipa tam nevím, jak to dělám. Já si myslím, že třeba dáme nějaký ty farmazíva, ne? Že bychom to byla služky nebo také nálezky. Dá se taky. Že bychom to dal na to, jak to mám. Aby to prepadlo po vesti. Mám to udělat, hele, já ještě nejsem před objednáním, tak hele, řekni. No ale, když si najíš toho objednatel, tak kdyby měl zájem, tak dáme, ne? Jo. Jo, určitě potom i merch by mohl být, ale tam už bychom si museli pořádně vyhrát s tím, co by tam bylo. Ty si tam dal dělat něco vyšít jako by mojí šmoulinu, ne? Tak jo, to si dělá já. No zkuste třeba dát do 3D, nebo, no, nebo ne do 3D. Udělat to prostě, že jo, jakoby, jako kdyby to bylo namalovaný nebo něco, tak nevím. Já nevím, jak se to jmenuje. Já to vidím u spousta lidí, ale já nevím, jak se jmenuje ta aplikace vlastně. No. 3D je tiskárna. Cože? 3D. Ne, to je normálně jako aplikace, že do toho nahraješ ten obrázek a on se ti udělá
pak by to šlo použít do všechno. To máme osetýho. To je docela dost, půlku. No, když lidi, dáme si kratší timelapse. Přesně. Jedeme poslední pár metrů a my se s vámi budeme moci rozloučit. A to, že jsem se strachoval, až mi to stihlo docela krásně. Přičím, jak to. Tamhle vidím taky něco, mi přijde. No, to jsou takové kousíčky. A jak to máme, co se ty se? Ne, tak... No. Tak jdu tam nahoru. Závody, jo, do toho. Ale ty budeš rychlejší, já víc. Nerostáno. Zajíc a čtyřka jedu. Já už tam mám taky za čtyři. Tohle to zní jak za tor. No, tak tady jsi takhle zastal. Můžeš to chcípnout. Aut jedna. Můžu? No jo. Tak to máme. No.
Ježi, potom pojď, kurňa. Co pak, ty se tam nevejdeš? Kam? My ještě jedeme nikam tady. Ne, já to jenom doplňuji, na příští rok do toho. Tak, lidi doplní. Tak už končíme. No, takže lidi, můžete dát like, odběr, zvoneček, aby vám neuteklo další video. A pro dnešek je to všechno, takže čau. Čau, čau.